Bezchybná dvojice v základního parkouru. Mudrej a Daniel Uleščenko. Aby se dostali do vedení, mohou vlastně jednou chybovat. Musí ale dokončit čase maximálně 40-26. A nebo v čase dalším, ale bez chyby. Stanovený čas tohoto parkouru 52 vteřin. To je také velmi důležitá informace. Myslím si, že většině vám už zatrnulo právě z hudu té závěrečné kombinace. Nicméně dvojice dokončila bezchyby v čase 42,40 vteřiny. Tyto míny vedou průběžné pořadí.